Do prkna jsem se zamilovala už jako malá holka a měla jsem dobře našlápnuto. Pak ale přišel pád, zranění, nejistota a pochyby ostatních, jestli to zvládnu. Ale nevzdala jsem to, ani na chvilku. Protože největší výzvou pro mě je překonat sebe sama. A pokaždé, když to dokážu, posune mě to dál. Je to dřina, ale ten pocit vítězství za to stojí. Nový Honor 7 s 20-megapixelovým fotoaparátem a čtečkou otisků prstů. Zapomeň na pochyby. Honor for the brave.